rodiče vzpomínají na život ve Vídni hezky. I když válka byla ve Vídni těžká, Vídeň byla po válce zničená a pak přišla výzva na dosídlení pohraničí. Naši rodiče byli velcí vlastenci, proto se tatínek rozhodl vrátit se do Československa. Žili jsme v bídě, ale byli jsme smečka, takže se nám žilo hezky.